Tak jsem 2 dny zpátky přijel za kamarádem, za mým letitým kolegou, za mým bratrem rybářským, kterým vlastně jsem začínal chytat ryby už jako kluk. Jsem přijel na jezero Dělouš. Už jsem tady něco zažil a povedlo se mi něco luxusního. 2 dny jsem tu seděl ve závěru. Došel jsem si do auta pro kuličky, mám tam zbytek Boilies Universal a nebál jsem se toho, dal jsem to tam a ve 4 ráno mě to zbudilo a tady krásný kapr 33+. A můj osobáček, takže opravdu topka. Se pokusíme zvednout, vám ho ukázat a opravdu masakr. Můj osobák. Jsem tady na jezeru opravdu zažil hodně, ale vlastně takhle přes 30 kapra hodně jsem tu neměl. Tak jsem se taky dočkal. Hrozný zvíře, nedá se to zvednout. Prostě fakt masakr. Nebudeme ho trápit, pustíme ho a pustíme ho prostě. Ještě dneska do večera tady chceme být a pak chceme jít domů. A já si myslím, že se vyplatilo, takže Peťo, děkuju, že jsi mě sem pozval. Jdeme mu dát klukovi svobodu. Životní ryba, prostě. Životní rybička. Hrozný zvíře. Ohromnej lisec. Ohromnej. Tak, čau, kámo. Jo!